Já ty vole. Já jsem takovej kokot. Změnil se zvuk, jak má 5 minut intro, než vypne stream. No tak já jsem dělal o subidu ty intro. Ale jako jo, nemluvil jsem, no. Já jsem celou dobu byl prostě jenom jutit. protože jsem mutoval jako gaming PC na Week of Legends, ale omylem, když jsem měl tu klávesnici přepnutou na streaming PC a mutoval jsem se tam, takže whatever. To je zbytečný, prostě už jsem to vyřešil, OK? Už vás slyším, vidím vás, teda vidím to, co píšete do toho chatu, bohužel, a e, můžeme to dneska rozjet. No, můžeme to dneska rozjet, dlouho jsme neměli velkou jako hlavní segment, takže dneska se pokusíme krátce nasrát s League of Legends a kolem Tiltu. Včera jsem prohrál třikrát po sobě, takže chci to nějak zvrátit. Začínám být docela hard staknutý na tom pomezí dia 3 a dia 2, nelíbí se mi to. Začínám hledat problémy, kde jsou, jestli ve mně nebo něčem jiným. A jo, Myslím si, že dneska to bude kvalitní, nervové selhání, totální. E, proto v 10 hodin e, nebo nějak kolem tý desátý půjdeme s vyzkoušet ten Dark and Darker. Dark and Darker má celkem slabý recenze, divný. Ano, protože borci čekali, že dostanou celou hru za, za darmo, ale zjistili, že vlastně to není celý zadarmo, no. Že to je prostě omezený aby mohli hrát tu hru pořádně, tak si musí koupit. Wow, big fucking surprise. Big fucking surprise. Ale jako jo, ti vývojáři to taky mohli podat trochu líp, no. Taky, taky je to prostě na nich, že to demo je tam takový, jaký je. No. Uh, jinak ještě dneska vyjde nové Week of Legends. Nové video, protože to za popozdě dělal jsem na tom docela dost dlouho. Dneska akorát by do toho vlezlo Baldur's Gate, protože včera jsme s Piškou se dostali na konec druhého aktu a tak nějak se to chtěl vyřešit. Myslel jsem si, že to bude na chvilku, ale nebylo. Takže ani jsme to nestěli dokončit, nemám ani brzký příchod, ani dokončenou druhou kapitolu Baldur's Gate tu trojce. Takže jsem nasranej. Jdeme se dodělat League of Legends. Penzijní připojištění zde, děkuji moc. Co? Ty jsi homofob? Penzijní připojištění zde. Já teda nejsem homofob, jakože jo, děkuji. Děkuji. Kejvu, jakože děkuji. Maty, děkuji za dva měsíce, stropa jinak by jim intra dal. Ještě 11 měsíců. Ahoj, Paflíku, 22 měsíců. Her, let's go. Už se těším na ten dva a půl roční odznak. <laughs> Celé vší helmičku, děkuji, děkuji, děkuji a ještě Deagle před dvěma hodinama, když jsem vůbec nebyl online dal 16 mesíců Twitch primu Juchu zobrazí se mi prime užívej The Boys nová sezóna už je venku dneska zrovna na mě vyskočil spot, ty vole, to je, to je zrovna úplně ta esence proč prostě to miluju, ten The Boys seriál to je <laughs> úplně paráda <laughs> <laughs> hey there. I'm the Deep. Today I'm here to educate America's beautiful youth about the dangers of too much sugar and soda. I get it. I too used to be brainwashed by soda until I found out that soda is basically just a bunch of sugar and water. Who knew? Here you go. Drink this. See? Who would give that to a child? That's why Liquid Death sent me here. Because they have an entire line of flavored sparkling waters with just 20 calories and 4 grams of sugar from Real Agave. 4 grams is way less than whatever the hell this kid's drinking. <laughs> <laughs> Did you know that some studies show that overconsumption of sugary drinks can actually cause erectile dysfunction? What's erectile dysfunction? I honestly have no idea. <laughs> so basically, sugar is the new smoking. If you're gonna drink a ton of sugar, you might as well smoke a ton of cigarettes too. You like sugar now? <coughs> so drink liquid death flavored sparkling water. And enjoy all your childhood favorites without the extra sugar. mu nejde ze Jo, to je susi docela, no a tak on to má, on je má určitě zadělaný, že jo. No, jasný, jo. to má ucpaný ty otvory. Takže tak. Uh, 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 uh. Zase, kurva, do prdele, Facebook, zasranej, boha. Proč nemůžu být Facebook bez Messengeru? Nic jsem nelíknul, nic jsem nelíknul. Já se jenom kouknu v rychlosti, jestli se nestalo něco novýho. Vyšetřování šené honičky dvou BMW. Přepad benzínku z lupu se ale neradoval, pokladna byla prázdná. <laughs> I'm on your side. já jsem taky chudý. Muž v ukradl 90 letou stařenku. Pičus. Inspektorky naše Brenské a získé tržici Metrák podezřel masa včetně zvířecích varlat. Tak zvířecí varlata nejsou takový problém, ne? LOL overlay. Ano, Lich já za chvíčku budu hrát lolko, takže zbytečný to. <těk> Ale díky, že jsi mi to připomněl, jsem si chtěl nastavit toho lobobota. Takže já se tady lognu. Jaha, je tam nový update. Přidaj konečně tu a hry. Slovenské, slovenská policie hledá dva svědky atentátu na Fica. Počkej, počkej, až teď? Až teď? Jako mohla by to slovenská policie vyšetřit? Mohla by to slovenská policie vyšetřit, no? Muž nadává záchranářům, které, kteří vkladně dofukovali pro pneumatiku. Čaputová dorazila na rozlučkovou návštěvu Česka. Oh, damn! Musel být pohřeb. Doufám, že byli v černým. Slovenská policie až teď zjistila, že byl nějaký atentát, jo, no. Jakože nechci nic říkat, nechci být nějaký konspirační teoretik, ty vole, nebo prostě spochybňovat nějaký neštěstí, že byl někdo postřelený, ale připadá mi prostě, že se toto tomu Ficovi až moc hodilo teďka všechno. Přátelská návštěva, protože jak dobře víme, tak Zuzana Čaputová přijela i po zvolení, tedy po usazení do funkce prezidentky Slovenské republiky přímo na první návštěvu do České republiky. Uh, víme také to, že prezident Petr Pavel uh, jel na tu první návštěvu... Pavel v černým, taky... jeho manželka v modrým. Jeho manželka je ráda, že ta svědětivá, která si furt jela i na ty státní návštěvy, takže už je pryč. Teru já být Pavlova žena, tak na čapu tvou žárlim hrozně. To je hodně sedmiček. To je, hodně sedmiček, děkuju moc, Madmonku. A spíš než sedmičky bych potřeboval další šampion! Já vím, že jste mi poslali těch 20 pixelů, ale já potřebuju další, já se by někde zašantročil. Já nemůžu najít v tomhle bordelu tady. Kurva. Kde jsou do prdele? To hajzlu. Přicházejí. Počkej, co? Jo, pět gifted sabu. OK, dobře, no, tak to mi, to mi snad, to dodá energii. A Elan, do toho to dneska vyhrát, děkuji, děkuji, děkuji. Pět gifted už 675 od Bedmonku, děkuji. Moc si to vážím. No, kde jsem to skončil? Jo, Beit Pavlova žena. Tak, tak strašně, tak strašně žádlím. Nebo takhle, jako nedíl bych se tomu, kdyby žádlila, protože uh, furt jak tam, prostě vždycky, když je někde Pavel s tou Čaputovou, tak vždycky na těch obrázích, a můj paže, najděte si ženu, která se dívá jako Čaputová na Pavla. Oni vypadají tak krásně spolu. Oni by se viděli vzít, jim by to spolu tak slušilo every fucking time. Hrozný. Mám teda zařídit šampiony, nebo je najdeš? Já je najdu. Já je najdu, určitě je najdu, jako... Jo, tady jsou. Tak, OK. Ty green jsem plánoval začít používat. Ještě furt jsem neskoušel si je namíchat s džusem a tady máme šampioníka. No. Já, já mám furt ještě zásobu, nebojte, jenom jsem, jen jsem to musel najít. Dobrý, tak děda si vezme prášky dneska a bude to dobrý. Mm. Přítel Zuzi může zhárlit taky, no samozřejmě, určitě. Tedy... Já bych přítel Zuzi taky na tu cestu rozlučení nepustím. U, tak. Toho končícího mandátu, tedy u toho, když prezidentka končí. Míme také to, V bílým a růžovým. Konečně skončí ten hate. Ona jí žádnou kitku nedá. Of course. Samozřejmě, že ne. Jo, ona přijela s přítelem. Aha. Jako Čaputová skončila, protože už to nedávala, no. Dostávala moc velký hate. Dostávala moc velký hate. Nějaká burka jí lezla do baráku dokonce. Takže tak, OK. No, co tam máme dál? Senátní výbor podpořil do ústavního soudu, bla, bla, bla. Děkuji za rýsa kubíčku. Opilý cizinec, přijistí sankce, oni neprodej čipu a zboží do Ruska. Jo, vůbec to nebudou obcházet. Banalá společnost Čikita financovala zabijacou kolumbijskou milici. Zrovna jsem v třetí sezóně narkost někde u části, kde to srovnávají s Číkytou. Ale možná ten joke je tam jako na schvál, protože ono se to ví už od roku 2007, že Číkyta sponzorovala paramilitární skupinu. Seniora s Kataným zdravím, Bexdovu, bla, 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 nic. Nic novýho. Nic novýho. Jinak ukázali už, že... Ježíši Kriste, fuj, to, ne, to jsou spo... Já jsem se kouknu, mě Miška poslala pár videí ohledně Baldur's Gateu a já mám teďka YouTube plný spoilerů. Dejte to kurva pryč. Co se stane, když Karlak co? Když Karla použije příliš mnoho duševních bincí. Co to Helaí! je za skurvený železný pra... No to je jedno. E agenták, děkuji za Lisa. Děkuji, děkuji. Dragon Age Veilguard ukázal gameplay. Gameplay tady. Did it deliver? Počkej, gameplay. Ten gameplay už nevypadá tak špatně. Kde je ten gameplay trailer? To jsou, to jsou jen samý reakce, oni ho schovali, nebo? Ha, official reveal trailer, official gameplay reveal. Hej, to, víte co mi to připomíná? Mně to připomíná takovou tu hru od bývalých tvůrců Kotka. Jak to bylo prostě v omázích a bylo to takový fps -ko, akorát to bylo smaga, jak se to jmenovalo. Jsem za to dostal i cinkačku za propagaci. Mm. Už už si to nikdo nepamatuje, protože toto slova nikdo nehrál. Je, yeah, jak se to jmenovalo. Strašná akčňa, heretik, ne, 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 teďka to vyšlo, teďka to vyšlo, bylo to zada, bylo to barevný, The hashtag Ad World of Warships. Já bych to udělat zejtra. Udělám to zítra. Já bych to udělat zítra. Od EA. Bylo to pod taktovkou EA, ale já už si to nepamatuju. Já už si to reálně nepamatuju. EA FPS Magic. Jo, Immortals of Avium. Immortals of Avium. Kolik lidí teďka hraje Immortals of Avium? To je tak strašný flop tady tahle ta hra. 20 lidí, 480 v píku. Při launch day to hrálo 480 lidí. A to platili i takovým máslům, jako jsem já, za to, abychom to zpropagovali, abychom se to koukli. To se, to, to se 100% nezaplatilo já mám takový pocit, že, že začali masově propouštět tom na studiu, no, potom. Protože to, to bylo, to byla, to byla FPSková hra, akorát místo, aby se tam střílelo, tak se tam čarovalo. A prostě... Hroznej mis, ty vole, hroznej mis. Se to snažilo tak nějak jako epílovat na všechny a zároveň na nikoho. Tak to mi to připomíná, tady taky furt nějaký barvičky, ty vole. Působí to jak Fortnite. Jako grafika to je pěkná, ale už to, už to vůbec není Dragon Age. Battles... Ok. Koukej okay na to ty to je teprve, to je teprve level 1. Fialová, oranžová, modrá. A má to single player kampaň. Kamo, je to... Je to Dragon Age. Dragon Age nikdy nebylo nic jiného než single playerová kampaň. Pride Demon. Tohle že je Pride Demon. A to je v Inquisition Pride Demon. To je v tom Inquisitionu to vypadalo jako like démon. A te teďka... Teď to... Ježíši, Maria. Inquisition měl online, ale a, a ne, ne, neměl. Inquisition neměl multiplayer. Možná co ne? Dragon Age Inquisition Multiplayer 2023. So, like a co? Yeah, so we're... Me, isn't it? <laughs> <laughs> yeah when blue, that means that, uh, Fire okay. is like most got si When they have like that blue? they shield, I think electricity is the best thing to counter. And then fire for flesh. Like si fire fire. Okay. What are you talking about? <laughs> oh, like, <laughs> like, uh, yeah, like I think it's like a. Uh, uh, stick back here. The wraith is coming. OK, no. Tak to jsem, to jsem, možná mohl vyzkoušet. No nic. Koukám, že vám odpadá pozornost zase, tak jdem hrát to, čemu všichni rozumí a to je samozřejmě League of Legends. Všichni určitě rozumí tomu, že jsem zase dropnul do Dia 3. Ne, tohle mě baví. Jo, počká já se furt ještě updateu, tak nic. Tak nic, tak nic. Já jsem chtěl jenom ukázat, na čem tady ta ta série začíná. Dneska jsem... Dneska jsem prostě znovu narazil na tenhle ten trailer, kterým to bylo ohlášený a ten je fucking epic. Jo, prostě už je, už jenom to logo, už jenom to logo bajovéru, který se ukáže tím, že prostě proletí meč a z té krve se vytvoří drak. Kam jsme to dotáhli? Všej logo skrvé. A pak se s tou pak se s tí krve udělá Bayover. Co se do prdele stalo? For centuries we have kept our vigil. We have watched and waited for the dark spawn to return. Tomu slavu děkuji. za 35. Fuck off. Susan hatte high. But it has all. Duty. Ubrojení bílý heterosexuální muž s mečem. Temnota, krev, oh, hey. Samozřejmě oheň z Game Show ven, nevím. Manson. No. Naprosto, naprosto insane. A teď, teď je tam, teď je tam Pride Demon, co vypadá, vole, jak duch z Ghostbusteru. <laughs> Já jsem si toho... Tohle, že Pride Demon

Já se na to strašně těším, já už se ani asi netěším, no já taky nemocná, no. Asi jako furt to bude dobrá hra, mám strašně rád Bioware hry. Dokonce i ta Andromeda mě bavila, jediný důvod, proč jsem to nedohrál, tak je ten, že se mi rozmrdal mod, kde ta burka, která by šla jenom do lesbičky, tak jsem dělal mod, že se jako s jako chlap něco mít. Takže jako jediná se mi tam líbila, ale... Jinak tě to bavilo taky. Jo, Inquisition dohrál, druhé Vojku jsem dohrál, nechápal jsem, co lidi, jako, co se jim na tom nelíbí, strašně se mi to líbilo. je uh, jedička úplně super. A tohle to, no. Těžko říct. Těžko říct. Jako za mě, za mě nemám žádný problém až na ty neony všude. Mě strašně dokáže odpudit, když vidím na obrazovce 50 různých barev. Světýka, prostě Immortals of Avium. Je to fakt Pride Montu, nebo to je Pride jako jeden ze sedmi hlavních hříchů? Ten sedm, těch sedm hlavních hříchů. A víte, co je vtipný? Že ten lore... Do... No okej, okay, já, já to trolem. Ale aspoň jsem na Red Side, konečně. Ale vtipný je to, že ten lore je takovej, že mágové, když se učí, když se učí být magama, tak se, myslím, tak musí složit nějakou zkoušku a postavit se uh, démonům. Aby prostě ukázali, že jsou schopni to zvládnout, ten svůj magický stav, protože je to tam nějak jako pomíchaný, že když jsi mág, tak tě může, tak se můžeš proměnit v démona když to nezvládneš ty své uh, ty, ty svoje energie. A někteří prostě se radši na to vyserou a radši ze sebe nechají udělat eunuchy, kteří jsou, myslím, zbavení emocí kompletně, aby se s tím nemuseli potýkat, protože se těch démonů moc bojí. Imagine, že se necháš prostě lobotomizovat kvůli tomu, že se bojíš tohodle. Ale ne, ono to má fialový blesky, pomoc.